dvora ve stylu Minotaura. Máme skutečnosti parohy a bez problému nás zajebe na jednu ránu. Zdravím vás u dalšího dílu z naší minisérie na hororovou hru Medusa's Labyrinth. Tak, tuto hru, tento díl natáčím hnedka po tom předchozím, přesně jak jsem říkal. A momentálně se tedy stalo to, že jak v minulý díl jsme vlastně ukončili tím, že nás tady suverénně v pohodě zajebal na jednu ránu. Což jsem potřeboval teda samozřejmě zjistit, jak jsem říkal, já jsem tam naběhl úmyslně. A my tedy budeme pokračovat a myslím, že budeme tedy hrát Hide and Find s tím. Blbounem. Tak jo, ale tady jsme už procházeli, takže já se pokusím to projít co nejrychleji. Můžu to zapálit? Ne, tohle nemůžu zapálit, nevadí. Neuděláme si světlo, ale tady nějaké, myslím, zapálit můžeme, takže snad se nám to nezvrhne na simulátor zapalování kadidel. Tak, a já si, jak říkám, já si to ještě tak nějak pozapálím, jak vlastně funguje. Jo, když dáme pauzu přes SOC, tak se zastaví celá hra, to znamená, neměl by s tím být nějaký větší problém, když budeme potřebovat udělat outro nebo něco, prostě nahodíme pauzu a máme to vyřešeno. Což je dobré, že já vám aspoň nemusím ani říkat o nějakých střihách. Já se budu snažit tuhletu hru stříhat co nejméně. Tak ale moment, teď se potřebuji soustředit na to, abych toho... hajzátora přechcal. Já upřímně vám řeknu, zajebe mě, jasně! Prdele! To nechcete mě říct, že já se tady hnedka zaseknu. Prčic, nabál. Já teoreticky bych mu mohl zkusit utíct někam. I to je potenciální varianta. Počkej, já jsem tady, moment, já jsem tady někde našel ty šípy, můžu ho zajebat? Budu ho moc zajebat? To by nebylo vůbec špatné, kdybych mohl tu ludru zajebat šípem. Víš, to by bylo docela zvláštní, že bych ho zajebal s šípem. Ale tak teoreticky zkusit to můžem, že? Luk máme na F, že? Jo. Dobré. Tak fajn, tak zkusíme. Jestli toho kripla zajebeme šípem, ale osobně teda tomu moc naději nedávám. Hej, zmrde! Pojď sem, ty potrate ze slepičího trusu. Mám tady pro tebe dáreček. Kde seš? Nazdár. Pojď. Jo, tak jako... pozitivní věc je, trefil jsem. Nicméně pouze do ruky. Ale tak jo, tak já už to tady nebudu nějak protahovat. Prostě hold, musíme před ním zdrhnout. Doufám, že tady fakt doufám, že tady nezakysnu. Si naberu ty šípy. A po,
pokusím se to samozřejmě co nejrychleji proběhnout. Protože očividně tady... Je vidět trošku, že nejsem zvyklý na to hrát ty hororovky, takže... Já jsem spíš člověk, který se svýmu strachu jde postavit. A jde ho pokud možno rozmrdat na prasaračku. Jenže očividně tady tahle ta potvora... Tuhle tu potvoru asi nebude. Pojď! Utíkej! Utíkej, kreténe! Tudy ma neproleze. Takže to je jenom na to, abychom se tady schovali. Ale tady vypadá, že je cesta. Utíkej, pojď, pojď. Běž, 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 běž. Běž, podle sto, podle sto, podle sto, podle sto. Naser si, kreténe. Jo, pěkný kopítka, užij si to. Vypadá celkem solidně. Tak, samozřejmě postava, jakmile ta potvora zařve, tak je stegrnutá, vyděšená a nedokáže pořádně sprintovat. No, tak paráda. Dobré vědět. No, tady jsou nějaké klece a já se tudy má někudy projít. Abych teoreticky mohl, jo. To se dá očekat. Dál. Ještě nějací hadi. Hadi a štíři. Na svatého Jiří. No, štíry tady teda fakt nechcu. To je zrovna to poslední, co bych tady potřeboval najít. No jasně, zvuky, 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 tak. Příhodně postavené, aby naše invalidní postava mohla přeskákat. Nějaké kamenné bloky, nebo co to je zač? Tak jo, takže zjistili jsme důležité informace. Nemůžeme to Minotaura zajebat šípem, což se dá očekat. On nás za to zajebe na jednu ranu. No. Pojď! Ne, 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 ne! To háje zelenýho, chlupatýho, plesnivýho! Tohle to mě má vyděsit, to mě spíš nasere! Kundafáč! No, skvělý. To znamená, my tady toto přelezem. Ten creeper vyběhne. Takže. Jeho musíme ojebat. A jak ho ojebem? Tady nás asi vyčmuchá. A hovno vím, jestli tam asi někudy. Jo, tady má se vypadá, že se dá projít. Pojď, sprintuj, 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 sprintuj. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobře, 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 dobře. Dobré. Postupujeme stále hloub a hloub, mraz běhá po zádech. Jako a jestli tahle hra bude všeovšudy, jediný jumpscare bude, že nás bude nahánět tahle ta... Nechcete říct, že doběhne až za mnou? To si děláš prde už ze mě! Ty čuráku jeden parohatej!
ty vole. Takhle to spíš začíná vypadat na to, že tahle ta část, nebo spíš celkově, bude ve stylu honem pryč, honem proběhnout. Počkat, tady bychom se teoreticky mohli ještě schovat. To zkusíme, jestli tam a prolezem. Jo. I máme schovku. Jo. A to on samozřejmě neprorve. Tak dupej, dupej, dupej. Tady má by se teda taky neměl ještě dostat. To vypadá jako safe zóna. Takže odtamtud on vyběhl, takže já potřebuju se někudy dostat pryč. Tipuju, že asi možná by to mělo stačit. Ne, tudy neprolezu. Kde to zase jsem? Já jsem tady zase zabloudil. Ne, tudy jsem přišel, kurva. Kudy mám jít dál? Do řitě. Tady je to slepý. Měl jsem jít teda dolů, nebo kam jsem měl jít? Jako upřímně, teď se omlouvám. A já se tady vážně zasekl. Teď na mě vyběhne, ne? Tupé hovado, zalez tam, dělej. Jdi už někam do prdele, jdi si třeba, já nevím, přepočítat svoje světla, nebo spočítat lidi, kosti, kolik jich už sežral, a nech mě do prdele na pokoji, já nevím, kam mám jít, ty patrate ze své pičího trusu. Fakt kurva nevím, kam mám jít. No. Skvělý. Tam dolů on může totiž, takže... Já fakt nevím. Vidím tady někde cestu, nebo jsem úplně blbej? Paráda. Ty budeš mědí, ten kreten, budeš mědí teďka tady. No to je super jako, ale... A... Jako to je progres jako hovado, ty vole. Jestli bych aspoň... Šel se nějak proplížit. Takže tady nemáte čas prostě zjišťovat, kam teda bude jít, no a on tady nějak pajdá. Tudy určitě ne. Tudy určitě ne. Ale chápe, tady čum. Tady ti letí torčka. Aha, tak. Jo, takže on ani tu torčku teďka nepustí. Běž to proskoumat.
tak, ale ty vado, já tady fakt nechci strávit celou epizodu. Prdele. Tady teďka nahání tenhle ten kripl. Bych ho aspoň mohl něčím zajebat, ty vado. Ani to ne. Ne, prostě vůbec. Proč? Něčím zpomalit. Je nás teďka momentálně zaměřený. Tady má teda, jak říkám, tady má se projít nedá, tam je to slepý. Takže buď to nevidím, tu cestu. Ne! Ne! Jasně. Jasně, to prostě... Já prostě tu cestu tam nikde nevidím. Já nevím, kurima tam mám strhnout. Ani prostě za zlatý prase. Vado. No nic, já to tady stříhnu a pokusím se to tam nějak zjistit, jakým stylem se tam dá proběhnout. Třeba jestli to třeba není někde na YouTube nebo něco takového. No a pak se vrátím teda, no, snad nějak. Já opravdu musím běžet tam, do toho místa, tam by pak něco mělo být... k nalezení, tam by někde měla být cesta pryč. Kurva. Pojď, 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 pojď. Dobrý, to jsme teďka zvládli celkem. Pojď, pojď. A mě sprintuj, kámo, sprintuj, sprintuj, sprintuj. Je tady, tady, tady jsem to přehlíd. Tady je cesta. Výborně. Uf. Tak. Já jsem rád, že konečně jsme se někam dostáváme. Tak, kam dál? Máme tady ještě někde nějaké lístky. Dobrý, tak. Ale, lepka. Tohle vypadá jako na nějaké asi obětní místo. Když upřímně řečeno, nějaký takový dekorace bych docela ocenil do svého metalového doupěte. No. Tady je spousta lebek. No, ale tohle je pěkný, tenhle ten design, tady ty lepky, svícny lepky, ty se mi fakt celkem líbí, to jako... Jsem fakt... celkem... překvapenej. Tady je spousta kostí. Nevadí. Tak, máme tady něco. Najdem tady něco. Ještě nám chybí jeden střípek. Tady, Aliona part 7. Přečtěte, přeložte. Samozřejmě. Tak, teď už máme tady dokonce modrý pamět, tady zase další skameněný kteří zkamenili strachem, což vypadá, že zakrývají si oči, takže pravděpodobně potkali medúzu, to je taky celkem pěkné. Takové zazděné. Tady nějaká zpráva? Ne, nic. Nic zvláštního. Tak dám, uděláme si tady světla trochu. Hromada kosti, další vyděšený. Tam je dokonce světlo denní. Bychom se teoreticky mohli dostat. Pryč. Ty vado, tady je to všechno z kostí. Kolik tady lidí zařvalo. Další torčka, která je nám k prdu. To je dead end? Jo, tohle je dead end. Nebo i slepá ulička. Tak.
tady Aliona. A jo. Na Darkness, tunely a teda a teda. Jop. Proč ne? To je řešení. Aspoň, že nás nepronásleduje ten kokot. Parohatej. Tady vypadá, že je cesta. O, výborně. Pojď. Běž, kámo, běž. Tíkej. Máme ho za prdelí. Zahoď tu torčku, je ti k ničemu už. Co? What? Cože? Aha, fajn, dobrý. Tak opravdu minisérie. Opravdu minisérie, kterou jsme klidně mohli stihnout, kdybychom aspoň kdybych třeba trošku věděl, kudy má jak, kde mám chodit, tak jsme tuto sérii bez problémů mohli stihnout za jeden díl. Super. Takže když se podíváte, tak prakticky proběhli jsme pár míst, jenže já si říkám, já jsem tu hru nehrál. Nehrál jsem ji, byl to first try, prostě z začátku jsem si to jenom projel, abych nějakým stylem zjistil, jak je to s hudbou, jak je to s hlasitostí a další. Zase ale na druhou stranu, když si to vezmete, že je to free to play, úplně zadarmo, zadarmo poskytovaná hra, kterou pravděpodobně někdo jenom udělal v nějakém engineu a graficky je zpracovaná dobře celkově. Já si osobně bych řekl, že ta hra za to stojí. Pokud se na ní podíváte, uvidíte na ní let's play, tak asi přijdete o nějaký ten zážitek. Nicméně osobně ji považuji za celkem zdařilou. Na tu krátkou dobu. Zase upřímně, víte, co se říká darovanému koni, na zuby nekoukej. Když je zadarmo, tak je to takové prostě odreagovávačka rychlá. Co se týče, že by vás to mělo vyděsit, tak ani vyloženě, že by vás to děsilo, aspoň mě, tam žádné jumpscary nebo něco takového nebyly. Prakticky to později se to smrskne, akorát na utíkání před nějakou pitomou potvorou, která nemá nic jiného lepšího na práci, než vás nahánět a chtít vás zajebat. Nicméně, když bychom to teda měli zhodnotit, tak takové ty základní body. Hratelnost a ovládání slušná. Poměr výkon cena velice slušný. A nápad. To už je takový, většina tady těchto hororovek je na jedno brdo. A herní doba a celkově ten gameplay taky to není zas špatný, jak říkám. Kdybych to koupil za nějaké peníze, asi bych byl naštvaný. Myslím si, že i dvě eura by za to bylo moc. Ale jinak si myslím, že taková odreagovávačka, jednorázovka, kterou si prostě hodíte k něčemu, nebo vyloženě máte ji tímto způsobem. Má to velice dobré, já jsem to stahoval podle recenzí, díval jsem se prostě na nějaké free-to-play hry, které mají dobré recenze, které by se daly hrát, protože v rámci tedy našeho celkového hodnocení free-to-play, tohleto tedy bude mít pravděpodobně to zařadím do seznamu free to play, nebudu proto dělat samostatný let's play seznam, poněvadž, jak říkám, tady tato hra byla velice krátká, takže si myslím, že je zbytečné proto dělat samostatný seznam, kde budou všeušudy dvě videa, takže to asi zařadíme normálně do seznamu videí free to play, máte v pravém horním rohu. Takže se tam můžete podívat na všechny tyto díly. Řadím to postupně tak, aby když budou některé ty free-to-play hry za sebou, tak aby prostě to jelo. Čili máme tady nějaké dva díly.
V popisu videa máte uvedenou facebookovou stránku. Tam, když hodíte like, tak můžete se mnou komunikovat a můžete dostávat informace o dění na mém kanále z první ruky. Samozřejmě, pokud se vám moje tvorba líbí, zanechte odběr nebo like pod videem, potěší mě i jakákoliv zpětná vazba, reakce, komentář, cokoliv slušnou formou, spameři, tomu už se vyjadřovat nebudu, to už samozřejmě je běžný problém. Budu také rád, pokud zanecháte follow na mém Twitch kanále. V brzké době, jakmile se trošku dostaneme dál ve hře Mafia 3, tak budeme i streamovat právě i tu Mafiu, ty vedlejší aktivity, které na YouTube pravděpodobně natáčet nebudu a uvidíte je na streamu. Takže koho to zajímá, tak můžete dorazit v rámci nějakého, bude zase nějaký diskuzní kroužek, nějaká diskuzní debata, na kterou si prakticky někoho pozvu. Takže jo, to si myslím, že je tak nějak asi všechno, co jsem k tomuto chtěl říct. Byla to docela krátká hra, byla i celkem záživná, já si osobně myslím, že vzhledem k tomu, jak jsem k ní přišel a na to, jak jsem si ze začátku říkal, co to bude za ptákovinu, tak ta hra se opravdu vydařila, takže já ji hodnotím jako velmi kladně a to závěrečné hodnocení, vzhledem k tomu, když vezmete, že je to free to play, je to nezávislé studio, tady dole vidíte verzi 1.0.2, možná tam ještě něco budou přidávat, možná to budou rozšiřovat, takže ta hra, pokud vím, vyšla tento rok, někdy začátkem tohoto roku, třeba pak vydají nějakou ostrou verzi, uvidíme. Každopádně ještě jednou díky moc a dávám této hře na to, že to je free to play zhruba nějakých 7 z 10. Ta herní doba opravdu velice krátká, takže toto trošku sráží, ale jinak, co se týče v rámci sekci a v kategorii těchto her, opravdu těch 7 z 10 si myslím, že velmi dobrých 7 z 10. A u dalšího dílu z nějaké jiné Let's Play série se s vámi na shrání těší Lordy. Hard Rock, aleluja.